aspoň těch 20, no. Ano lidi, tak jak jste si mohli všimnout, jsem uprostřed války. Ale není to jen tak obyčejná válka, nebo druhá světová, nebo první. Je to klasická válka v Medal of Honor. A zrovna se nacházíme, jsem se nacházel teda ve městě s názvem Gazmir Town. A hraju mod Sector Control, ty vole. Kde vlastně musíme, to je něco jako capture point, flag. Musíte čekat. Už nechci žádný roket. Ale, abyste si nemysleli, že tohle video dělám jenom tak pro zábavu. Tohle video dělám pro vás i kvůli vám, protože tohle by se dalo nazvat jako děkovačka, tohle video. Protože tohle video je kvůli tomu, že jsem konečně dosáhl 25 odběratelů. A jako mám slzy na krajíčku, protože i za tohle já jsem rád, za těch 25. Ostatní mají 50 tisíc, 10 tisíc, já nevím ještě kolik. Ale já jsem rád i za toho jednoho, takže všem, kdo mi dali odběr, tak těm bych chtěl strašně poděkovat. Moc jim bych chtěl poděkovat. A číslo jsem asi říkal, to bude těch 25 už konečně, takže ještě jednou fakt moc dík. A doufám, že se vám na mém kanálu líbí. A doufám, že ještě líbit bude. Protože hodlám pokračovat. A to samozřejmě v těch sériích, který už mám. Který zrovna nahrávám, což je například Mafia 2, Battlefield 3, Battlefield Bad Company. To všechno. A možná, pokud se mi nebo nám povede, abych měl 50, což by pro mě bylo úplně něco neuvěřitelného. A fakt bych byl rád. Tak bych možná mohl začít i Medal of Honor 2010. Tohle je z roku 2010 nahrávaný, teda vydaný. Jako single player bych mohl dělat let's play na to. Tohle je spíš takový gameplay a děkovačka zároveň. Tak. Ale fakt jsem o tom uvažoval jako o prvním, co bych mohl nahrávat. Ale Battlefield 3 prostě vyhrál. Se bohužel nedalo nic dělat. Já jsem byl z Medal of Honor úplně uchvácený, protože to byla hra, kterou prostě jsem miloval. To bylo něco neuvěřitelného. Tady se nějaký hajzlík pokouší projít. Nepodařilo se mu to. Karen 15 Rus. S tím už nějakou chvilku hraju a docela mě štve. Nemáme granáty. Takže, rychle obsazovat vlajku, ten tam. Máme Mortar Strike. Šestkou to vypotřebuji jenom tak, dostanu 30 bodů, já nemám čas na nějaký určování směru a td. Po dlouhé době jsem zjistil, že mám granátomet, který mi je totálně na hovno, s odpuštěním. Protože ten, když je přesnej, tak je přesnej, ale já přesnej nejsem. Ten měl raketomet, tam ten chlápe, ty vole. Uf, zvládli jsme ho, díky někomu, nevím komu. Já si vezmu snipera a trošku uklidníme hru.
Teda doufám, že uklidníme hru. Ne, že si vezmu snajpera za muže, ale budu hrát. Ne, ty jsi náš. A tady jsem tě viděl. Hoši, no tak, ukážte se. Třebuji nějaký body. Čak. Ne, mě se blbá myš. Fakt za to může myš. Mě spadla z podložky a kvůli tomu jsem i blbě zaměřil. Takže to zase zkusíme po zemi, doslova. A nic, skoro. Tak. Půjdeme? Co bych vám řekl o Medal of Honor, už jsem chtěl říct Battle of Honor. Bitva hrdosti nebo něčeho. Honor přesně nevím, co je, myslím, že to je hrdost. Jestli ne, tak sorry, ale myslím si, že to je hrdost. Aha, sloup. Takže vyšlo to v roce 2010. Haha. Myslím si, že jsi to nepřežil, ale nechci nic říkat. Takže to byl backstep, menší. Já rychle přeběhnu. A viděl mě, ale ještě žiju, dobrý. Budu doufat, že sem půjde. Doufám správně, ale já nemůžu střílet. Tohle má vysokou kadenci, takže je to hůř ovladatelný. Do prčic, teda kadenci. No, rate on fire. Kill. Další mortar strike. To taky použiju 30, abych zbytečně neto, by mě mohl někdo rychle zasáhnout a bylo by to v háji. Ty vole. No, tak vidím na minimapě, že jsou za mnou doslova. Já tam jakoby hodím, no jasně, ono je to hned přiláká, že jo. A já mám automaticky další a další a další zákazníky na holení. Radši budu klečet. A? On po mně šel, on už zjistil, kdo, koho seru, teda. Kdo je sere, to jsem byl doslova já. No jasně. Ale hoši, já jsem tady byl sám, teď tady je 12 nebo 15 naši. Ha, ten to nestih. To někdo oddělal rychleji, přede mnou. Wow. Rocket nebo missile? Asi missile launch. Kdo tuhle hru zná, tak ten se má. Kdo mě nezná, teda, no, mě nemusíte znát moc. Tak ví, že tahle hra je někdy dost náročná. Jo, zapomněl jsem říct, že tohle je multiplayer, ale myslím si, že to nemusím říkat. A myslel jsem, že ten granát bouchne dřív. Teda. No, granát. Je to granát, ale jiný. Kouřový granát bouchne dřív. Aby ho slepil a nevěděl, kde jsem. Já někdy granátu hážu úplně někam úplně do háje. A musel se pohnout. Aspoň jeden. Jsem chtěl aspoň jeden kill. A tohle jsem poslal úplně někam do háje. Ale úplně někam. Myslím až daleko za hranice mapy. Tak pojď sem. Pojďte, hoši. Hoši, kde jste? Ty jo. Ten, kdybych šel a nevšiml si ho, tak mě rád ze zádu nožíkem. Dělej. Teď jste viděli vzácnou ukázku toho, jak se má backstabovat v Medal of Honor. Máme rocket. Pokud získám ještě jedno něco, tak to pošlu, abyste viděli, jak to vypadá. No, jenomže bohužel já asi budu mít tu smůlu, že se mi to nepovede už. No jasně. Pavlik. Pavlik 07.
si zkusíme dát zbraň tu, co má on. Myslím si, že neměl Včko, což je veterán a to je... má jinou kamufláž, myslím jenom. Nic víc. Nemá nic jiného. Jsou dva označení, dvě označení zbraní. Většinou je to veterán a to je, to mám já teďka. A když to není veterán, tak je to klasický černý, takový to hnusný. Já si myslím, že to je fakt jenom o kamufláži, že to nemá žádný jiný význam, jako. A někam padne mortar. Naštěstí ne na mě. Že mě ještě nikdo nezasáhlo, tak to se divím. A konec mapy. Takže náš tým vyhrál. A tímto se s vámi i já loučím. A fakt bych vám ještě chtěl jednou poděkovat za těch 25 odběratelů. 25, 25, 25, kdyby někdo. A jsem rád, že jste se na to dívali, že se na mě díváte furt. A jsem rád, že mi lajkujete videa, že mi tam dáváte komentáře a že mi je i odbíráte. Takže já se s vámi tímto rozloučím a budu hrát dál. Takže naschledanou a fakt si toho moc vážím. Děkuju. Naschled.